Já jsem rád, že jsme byli chvilku pohromadě jako mančaft, že jsme trošku vypadli z Lovosic. Vždycky je to taky příjemný, když ten tým je nějakou chvilku spolu. To včerejší utkání bylo s kvalitním soupeřem, samozřejmě nevyšlo nám, tím pádem nám to trochu otevřelo zase oči a věřím tomu, že kluci začnou pracovat zase ještě o trochu víc, aby jsme byli připraveni do začátku sezony. A samozřejmě to druhé utkání na Pajedle ukázali, že nějakou kvalitu mají, protože na začátku samozřejmě, dokud měli síly a dokud hráli v nějaký základní sestavě, tak tam měli pěkný akce. My jsme samozřejmě potom byli schopni prostřídat a tahat a postupem jsme ten zápas překlopili na naší stranu. A vlastně tohle utkání už mělo trochu smysl v tom, že jsme to chtěli rozložit na tu minutáž, aby ti kluci, kteří nehráli tolik s povojskou, měli větší prostor a ti, kteří hráli s povojskou, to měli tak nějak stejně, aby zase se prohlubovaly nějaký ty vazby mezi těma hráčema a ten systém se prostě pořád dokonaloval.